dáme atmošku. To je jedno, to jsme vymyslet jak, já jenom říkám, že tohle to je... Hele, jinak to máme fakt připravený, ne? Já jsem tady jako kameraman, ne jako nějaký zavazový. Jo, asi nevím, jestli by tam bylo stabilně, no. To je tak... Kámo, kurde, do prdele, tohle vypadá skvěle. Ta scéna začíná, kdy vy jste mu tohle všechno už řekli. Co bude? Ty vytáhneš ty prachy, dáš je na stůl, posuneš mu je, on se na ně podívá se na vás, vezme si prachy. To je konec té scény, nevím. Tak jo. Dává to smysl? Tak, kamera. Tak kluci, kolikátý pivo už máte, co? Jo, právě že jenom jedno, pěkně mě to seje. Mám tam už jen takový ty slitky a to jsou spíš sliny než pivo. Hele, takže to bude začerněný, ta utěrka. No bude, no, to musí být, to opálené. Ale pak to potřebujeme mít čistý, ne, ty vole, to zase jako zničíme tu utěrku, ty vole. My tady řešíme, že už jsme ušpinili utěrku a co budeme dělat, když ušpiníme, jestli koupíme novou nebo jestli budeme investovat, ale zároveň kupujeme modely za nevím několik tisíc korun draka, ale utěrky my budeme řešit. Pičo, mi se mu ta hlava. Máme tady fucking svíčky, vole, protože sem nesmíme otvírat oheň otevřený, tak ho zavřeme do té lucerničky. My tam vždycky budeme mít tak těch 4 kroky, než jsme moc daleko nebo moc blízko tomu světlu. Bílý kůň, jeden z nejkrásnějších jeskyních systémů v Praze, pro vás bude otevřen už na podzim. Jsi tam teďka tak jako dobře nakročil. Počkej, to je dobrý, tohle je hrozně autentický, to je dobrý. Teďka balíme, jo, a asi posledních jako už tak jako 35 minut, jenom přesouváme ty věci sem vůbec jako na tu naši část, jo. Tady ten prostě asi 30 kg těch kostí, tak to teďka budeme muset vytáhnout asi 50 metrů nahoru a no prostě nám... A všichni nás hlavně opustili, bylo nás tady tak 8. Jakoby oni se prostě ztratili v těch štolách, no. No, ty nemůžeš takhle. To nepřijde. Oni, vole, Matý musel jet zpracovat. Tři. Já tohle už fakt není prdel. Tam je nějaký drak, ty vole. To se... Koupnej strany, no. Já bych jedu chtěl. Prosím, je tvoje. Budu si tam mít efekty, hudba ještě není. Já mám blezal, tak uvidíme jak co. Jo, pohodě. Uvidíme jak bude. Vojta za náma přišel asi tak měsíc předtím, než jsme vůbec začali řešit, jaký bude další video. A přišel s tím, že hele, co kdybychom měli ve videu draka? Protože ten Netflixovský drak byl úplně na prd. A my jsme se tak jako na sebe s Filipem koukali a říkali si, no tak když bychom měli draka, no tak to leda, že by byl nějaký 3D model hrozně dobrý, který by byl v nějaký tmě, možná v jeskyni, bylo by vidět jenom nějaký obrysy. No a museli bychom mít fakt dobrý 3D model. A jako říkali jsme, no hele, jako asi úplně drak tam vidět jako nebude. A s tím jsme do toho šli. Od té doby, co jsme věděli, že budeme dělat draka, tak jsem chtěl použít techniku, který se říká subsurface scattering, což znamená, když vám svítí světlo přes nějakou průhlednou věc, třeba tkáň, tak to takhle jakoby prosvítá. A já jsem přesně to chtěl udělat u toho draka, že až se mu začne rozsvícet ta huba, tak to půjde přes tu kůži, bude se tak jako osvícovat.
Největší challenge možná bylo to, že tradičně, když máte nějaký efekty, tak je vsazujete do nějakého reálného záběru a snažíte se, aby ten efekt jakoby matchoval nebo pasoval k tomu záběru. Ale v našem případě všechny záběry s drakem byly kompletně CG a my jsme museli zvládnout to, aby se to pak dalo stříhnout s těma reálnýma záběrama a nepůsobilo to najednou jako nějaká pohádka nebo nějaký úplně jako jiný záběr. Martine, k čemu je tady ta dýně tady? Tahle dýně, to je naše reference, abychom věděli, jak se dělá oranžová. Tak vidíte, jak to je hodně oranžový, ta dýně je oranžová. Zakládá vždycky reference, když děláš CG. Řešíme, jak to drak bude dělat, protože podle mě drak nebude dělat. Podle mě drak musí dělat. Musí jako trochu takhle hejbat tou hlavou bokem, jakože to chci, jakože to nechci ten oheň jenom tam, a ještě chci jako pokropit. A to bude ten náš záběr, který se jmenuje Drak chrlí 1 a potažmo Drak chrlí 2. Takže já bych udělal jeden dlouhý záběr, Drak chrlí, který on dělá. A v tom prvním prostřihu mi použijeme tu první polovinu a v tom druhém prostřihu mi použijeme tu druhou polovinu. Jo? Jo?